poznávám známá i neznámá zákonky. Kolik melodií je v každém loží, kolik zápisků pomalé poutí, ale to ne já, to tady úplně složil. Slyším ve větru v dunku ty pilky hravé a její pastorkyni v havraním hlase. Po zarostlém chodníčku lesky dívky chichotavé a v pohořelém dubu zas bůhu tarase. Barevnou hudbou stromy hrají v dubových bucích, v gagolskou mší slyším. Větrní muzikanti vlasy čechrají, stejně jak čechrají ohorniště. Slyším, jak listí poletuje, barví koverce lesní galérie, každý z nich oborou, jak loďka půje, nespočne na lince nové symfonie. Yeah.